chci vědět, jaká je rychlost první sekundy. Rozumíte? Ano? Ta první sekundě by byla rychlost 10 metrů. Ano? A tohle to spodní B, to je rychlost dopadu. Ano? Tak ještě nějaký dotaz? Ano, žádný dotaz není? Nikdo? Nic? Heroin. Nechte heroin na pokoji. Nemyslete na tyhle věci. My máme rádi heroin. No. Ale jak to vyrábí, mě zajímalo fakt teda. Teď jsem to tady říkal. Ale neříká. Ne. Vyrábí asi. Ne, řekni nám, jestli vyrábí haši. A A to už je dlouho. Haši se nevyrábí, ten se sklízí. A jak? Tak je to možný. A já vám říkám pěstou to konopí sebe, říkal jsem vám, ne? A je to koudomá rostlina, to znamená, existují ty samčí a ty samičí. A u těch samičí se taková velká palice a tak dále. Jasný, že samec přijde, tak se šápou, pošoupě ty ruce a má to ten hačí. Tak to zase je šápky. To je heroin, jak to vyrábí. Heroin, jak to vyrábí. Heroin, na to potřebujete pohodlnou laboratoři. Nevadí, protože ne. Mám právo. Nepřejte se na to. Heroin se vyrábí opiát, rozumíte? Ne, to je... No máte makovice, zase hradíte speciálním pilovaným nožem, tam bude ještě taková šťáva, ta se nechá uschávat. A to se vyrábí, to se používáme na to. A nebo se to dává morfium a na to se může vyrobit heroin. A pane profesore, jak vzniká miminko? A hodí, taky ta výchova s těmi miminkami, jako bych chtěl, to tady chcete být odpoledne navíc. Ne. Dobrá, já jediný nebudu. Když to bude jako praxe. Takže, píšte pomalu.